Zdravíme vás, jsme Anonymous. V posledních týdnech se po celém světě, naší republiku nevyjímaje, odehrály nezanedbatelné události, jež nemohou zůstat bez odezvy. Je nám všem již jasné, že naši volení zástupci jsou nekompetentní, morálně zkažení, zkorumpovaní a nemají nejmenší zájem na tom, aby se náš systém mohl suverénně reformovat a vyvíjet bez korporátního a lobistického vlivu. Poslanci nejsou čestnými a zodpovědnými lidmi, jsou pouze sběratelskými figurkami. Tyto figurky si vyměňují mafiáni a zákulisní hráči. Každý vrcholný politik se na korupci podílí, korumpovat se nechá, nebo korupci přihlíží a toleruje ji, což je vůbec nejhorší. Ve chvíli, kdy do politiky vstoupí někdo nový, je okamžitě zbaven ideálů a zařazen do dažby. Jejíž průběh je určován aktuální politickou situací. Nepovažujeme to za správné. Pokud se tvrdí, že jsme si v roce 89 vyzvonili svobodu a demokracii, zeptejme se každý sám sebe. Je zrovna tohle ta svoboda a demokracie, po které jsme společně toužili? Politické strany dnes fungují již jen jako tisková oddělení pro podnikatelské nebo odborářské kruhy. Snaží se udržet občany v iluzi demokratického systému. Předhodili nám falešný dualismus levice a pravice a ze všech sil se snaží zabránit jakékoliv změně, která by snad mohla ohrozit jejich teplá a dobře placená místečka. Toto tvrzení se netýká pouze vládních poslanců. Opozice je rovněž plná lhářů a zločinců a nedá se jí věřit. Hladově čeká na svou příležitost, aby díky svému prohnanému populismu zvítězila, ale zároveň nemusela učinit žádné faktické kroky k transparentnosti. Všichni si dobře pamatujeme, jak se chovali, když ještě byli u moci oni. Chceme proto vyjádřit podporu české odnoži hnutí Occupy a zapojujeme se do operace Zánik. Zároveň vás vyzýváme, abyste zvážili, zdali se k nám nechcete připojit, ať už osobně na okupaci, nebo jen skrze kyberprostor. Operace Zánik si klade za cíl 28. dubna v 11 hodin dopoledne shodit webové stránky všech stran dolní komory parlamentu, mezi které patří TOP 09, ODS, VV, NSLEV 21, ČSSD a KSČM. Doporučení a více informací k této operaci naleznete v popisu videa. Operace nemá ohlášený konec. Budeme se snažit držet stránky nedostupné, jak jen to bude možné. Konáme tak jako Anonymous se záměrem podpořit Occupy. My jsme Anonymous, my jsme Legie, nezapomněli jsme na vaše nesplněné sliby, neodpustíme vám vaše korupční skandály. Očekávejte nás.